Já jsem Dylanovi věnoval celý včerejší den a řekl jsem si, stránek napsal. Říkal jsem si, že stejně se to člověk nenaučí a že když si dám tu roušku, že to nějak jako zmizí, protože na Dylanovi nejlepší to, že si můžete vymýšlet. Říkám se jim, bejku zemle. Špatný vzduch.